Čau bando. Tak jsme se zpátky, Resident Evil 3. Nemesis. Chtěl bych se omluvit, za prvý se chci omluvit u minulého videa. U původního dílu, toho šestého dílu byl posunutý zvuk, tam prostě byla chyba v renderu, opravil jsem to. Takže už je to tam v pořádku, díky za upozornění. A já to nebudu strčit zdržovat. Kdo mě nezná, tak mě jmenuje Roxy a hrajeme Resident Evil 3 remake z roku 2020. Momentálně, kdo viděl sérii, kdo viděl poslední díl, tak ví, kde jsme skončili, ví, jak jsme skončili. Bohužel s 9 nábojema a já jsem úplně z toho totálně všudu, protože jako nevím, co budeme dělat dál. Jako je tady ještě nějaký věci, které se tady udělat musí. A já, vole, nevím, jak to zvládnu s 9 nábojem a jak to mám dát, ty vole. No, vidíme, no. Já jenom doufám, že se bavíte. Dobře, u hry. Resident Evil. Já teda jo. Ono to byl totiž problém je v tom, jak jsem natáčel ty 3 epizody za sebou. Tak já jsem to natáčel jako jednotný video. A pak jsem to rozstřihával. No a jak už to bylo moc velký, prostě už to bylo dlouhý, tak se to špatně rendruje, pak už se to tam odsmykává a špatně se to pak vyrendrovalo a hol se to tam posunulo. To nevadí, je to opravený, poradil jsem se s tím, takže by to mělo být teď už všechno v pohodě. A já mám pocit, že my máme teďkon co? Vakcínu a audiokazetu. Audiokazetu už jsme tam vložili, že jo? Takže už můžeme dolů. Takže na to sedeme a jdeme domů. A já na to vemu zkratkou, ale. Protože tady už vlastně, nevím, počkej, kde je ta zkratka? Tady někde by to mělo být, počkej, já jsem... Na seru na něj, vole, jdu tudy. Půjdu normálně důle. Tak. Jo, jdeme normálně klasíko. Protože tady už stejně nemáme co sebrat, všechno už jsme použili, takže my musíme jenom pro tu audiokazi, nebo s tou audionahrávkou projít. Projít někudy tudy. Jo a... No tak to jsem teda zvědavý, jak tohle to chci dělat. Z 9 nábojů, tyhle z 8, 7. S těma nábojema, protože já za prvý žádný náboj už nemám. A Carlos je Dilino, který neumí, vole, chodit, jo. Já vím, jak to udělám, já už to mám vymyšlený, bacha. Tak trošku se nechám pokousat. No, takhle. Tak. Tak a je to. Zbavili jsme se těchhle momrdů. Tak, a tady mám 6 nábojů na tohohle a já na něj mrdám. Mám 1 náboj na tu kytku, tak to je zrovna kytka do prdele. Tady je furt ten debil, že jo? Jo. Tak schválně, 1 náboj, kámo. 5 náboj, ale hele. Dobrý, už ještě mi zbyly 4 a zbavil jsem se docela do stýpku. Vole, ale hele, Carlosi, ty nevypadáš zrovna nejlíp, takže ty si dej tu zelenou, jo. Tak, teď seš fajnej. Tak, teď použijem tady tohle. Doktore, už jsem tady. All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place. Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet. Ten je tak namyšlený, ten doktor. Já se mu ani nedivím, že chcípnul, jako. Doktore, jsem tady. Počkej. Já mám pocit, že doktor je tamhle, to je jasný, ale... A oh, náboje. Ano. Další náboje. Kurva, potřebuji tolik nábojů. Doktore, teď na tebe nemám čas. A ono stejně musí to, tyhle. Bych ho jenom obešel teď momentálně. Tyrell. Bard's dead. He's been shot. Shit. And the vaccine? I'm looking. Takže nám někdo Barda zastřelil. Já nebudu říkat kdo, každý to už ví, kdo je tady ten špatný, kdo je tady ten zlej. Že? Banquet invitation. A byl pozvaný na nějakou akcičku. No jo, 6 večer, přijďte.
přineste si něco, cože se tam měl přinést. Asi své holky sebou, přineste si své holky. Ne, samozřejmě, že on si nemá nosit holky, že jo, doktor. Hele, máme tady počítač a to je myslím... náboje, počkej. Tak, tady je to všechno, sem se nedostanem, dobrý. Takže nejdřív nějaký ten počítač, nějaký ten lore. E-mail pro Nathaniela Barda. Jasně. Jo, on že to vole odhalil a tohle a tamto. No, že chce vole. This is VRC Chief Nathaniel Bard. September 29, 11 PM. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus, and they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to... Co asi chtějí, kámo? Vlastně, že ho chtějí mrtvýho. I got you all along. And she trusted me anyway. Vidíš to, kamaráde? Takhle se, vole, otvírají dveře, lidi, jo? Nebo se vám nemáte otevřený dveře, smešněte, vole, monťák a hned se vám dveře otevřou. Takže je to tak, no, Umbrella za to může samozřejmě. Jill to věděla a i přesto, vole, Carlosovi věřila. Tak tady to vidíš, kámo. Neměl si být na Jill, vole, tak ošklivej. I když ona byla na tebe kurevsky ošklivá. Je tady, tady máme, vole, vakcínu, takže jí to rychle dáme. Jo, tady se Jill. Jdu. Počkej, já si přebiju ještě ten kulomet. Má 60 nábojů, ty krávo. To není ani jeden celý zásobník. Výborně. Buď opatrný, jo. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. Tak, a teď opatrně. Ne, mrdat, nemám na tebe náboje, kámo. Počkej, jdu správně. Jo, přes recepci musím dopředu, já na něj nemám náboje, hele, nebudu plejtvat. Fakt neplejtvám, seru na něj. Není čas, au! Vole, uhni, vole. Tady na tebe taky není čas plejtvat na tebe náboje. Na tebe není čas plejtvat náboje, na tebe není čas plejtvat náboje, žádný náboje nebudem plejtvat. Počkej, tady sem se nedostane, dobrý, takže tady si vezmu. Jill, buď v klidu, já se o všechno postarám. Já se o to postarám, neboj se nic. Jo, tohle už můžeme discardnout, fajn, počkej, takže... Tady discard, OK. Tohle si zase dáme, tak já mám furt tu kudlu. Já ji nemám vyndnutou vlastně. No dobře, jak ji dáme na čtyřku, tak. Uložím si to pro jistotu. Ne, já si to jenom něco uložím teď. Tady. Tak. Carlos! Za chvíli bude po Carlosovi konečně začneme se hrát za Jill. Tak Jill, tady to máš. Honem, dej to tam. Mňam. Fialový život a budič, povzbuzovák. Pěkně dožíli.
představit, že ta sračka bude fungovat. Ale nejdřív jí musíš, kamaráde, pomoct. Jinak. Cítím, že toho nevyužil. Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. And that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Let me sit tight. I got this. Vole, Carlos, neprázdni s tou tvojí muškou, s těma zbraněma, ty vole, hele, já to pro jistotu ještě, počkej, tady teďko budou nějaký náboje určitě, já ti věřím, že to tady bude nacvakaný nábojema, ty vole, že jo, že to tady bude někde nacvakaný nábojema, jo, tady, počkej, tady jeden first aid spray, to je všechno, jo, ty vole, já myslím, že tady bude nacvakáno, hovno, vole, zase, nevadí, uložím a jdeme na to. Musíme bránit žil. Se 60 nábojem a to bude vypadá dobře. Měl bys se ty vole pospíšit. Ale bude zajímavý teprve. A jdeme na to. Jasný. Ale tady jsou náboje. Jo. Teď začne ta, a tohle ještě nechci. Začne teďkom právě ta zábavná část. No, ty vole, 300 nábojů. Tak to zase jo. Kdyby se aspoň tak nehybal, nebo bě. Tak člověk bě trefil, že jo. Ty vole. Au. Ty smrt ze zadu, ty vole, jak ty vole nějaká svinská děvka. Dobrý. Co zase vole to, jo oni, já vlastně musím tamhle vole chránit ten vchod. Ty vole, Carlos, ale míř. Co tady máme ještě, tady máme čůzu. Ale máme vola. Dobrý. Dobrý. Vedle, vedle, ale to jsou trefy. Ty vole, já se snažím hejbat s ním, jako jo, abych trefil jeho, jak on se tam hejbe, ale netrefím se, protože to je... Dobrý, hele, ale dobrý, zatím to zvládám dobře. Je tady něco jiného důležitého, počkej, mimo toho detonátoru. A on jenom kavš, to je v pohodě. Vemu si ten detonátor teda. Ať už ho máme. Tak. Dobrý. Tamhle máme. Tak. Moc se nehejbej, dětku. Ať tě můžu v klidu sejmout. Aha. Možná, že to nebude tak do prdele. Kam? Hy! No tak. Kde je? No jasně, že je, vole. Tady je, vole. A tady je. Hádej, kdo tu je. Ty vole. Počkej, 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 kamaráde. Jsem Caution, Caution. Já se tady, vole, dám. Už je tu, hej? Jo. Hurá, tak to jsem se, jsem se nejvíc obával, tak to jsem se zbavil, je to dobrý. To možná zvládnu. Hej, umřeš, umřeš. Dobrý další. Ty vole, no, tak to je v prdě. Ano, ano, no, na granáty místo. Nevadí, počkej. Jus. Nemůžu, nechám se kousnout, moment. Nechej se kousnout, tak. Nebo no, tak.
Jeď, můžu použít tu kytu. Počkej, použij kytičku. Protože potřebuji místečko na vás, pánové. Ale ne, tebe už nechtěl, abys mě kousnul, ty vole. Je škoda diskartovat. Dobrý. Dětku, vydrž. Hned se na tebe dostane. A oni jdou dovnitř. Ajajajaj, ano, tak to jsem nestih. To jsem ještě neviděl, tuhle animaci. Tak se aspoň podíváme. A je podžil. You failed. No jo, se nedá ani dělat. Nevadí. Aspoň jsme si ukázali, co se stane, když to tady... No prdele, když to neubráníte. No, skvělý. Počkej, pauza, vole. Tak, skipni to celý a jdem znova, no. Tak. Ty vole. Tak, a jsme zpátky. Zase. Tam, kde jsme byli, jenom s tím rozdílem, že tady se už do mě někdo kouše. A padají mi tady mrtvoly na zem. Ty vole, tady ten hnus, dobrý, tenhle ten je v pohodě. Dobrý. Jak blíž tu rům, vole, kecáš? Počkej, já ho musím odstranit. Vybrat granáty. Dobrý, tady bylo rozšíření, kterého jsem si předtím nevšiml. Jo, vidíte, že mám o dvě místa víc. Takže musíme to tady trošku vyčistit. A myslím, že už je za chvíli bude čas na finální řešení. Dobrý, ještě něco, jo, tady mám ještě lékárnos. Ještě ne. Ještě něco, já myslím, že ne. Dobrý, ale jo, už mám posledních 27 nábojů. Tak to, ne, to je docela blbý. Ups. Už jsem zase bez nábojů, jo? Ale hele, vypadá to, že to bude OK. Otevři se. Honem. Dobrý. Ty vole, oni tady furt jsou ještě další mamrdi. Si dělat prvě, kolik těch mamrdů tady ještě bude. Prdele, budeme muset použít tenhle ten flash. Au, nejenom mamrdi. Počkej, kámo. Na tebe mám speciálku. Dobrý. Jo, v pořádku. Já chtěl ten flash. Takhle, abych to měl jednodušší. Ono to moc jednodušší nebude, jak to koukám. Víš, možná, že jo. Trošku se s nima pohrát. Vedle. Trefa. Pojďme toho, ještě jednu. Vole, tady ten hnus. Ty vole, jak mi fláknu. Ačkej. Tak na zem a mrt. Dobrý. Máme jeden. To bude určitě poslední. Určitě, pojďte už, no hurá! Myslím, že to bude poslední, konečně. Jo, hele, použiju si tohle. Takhle, udělám si tohle, tak. Jdeme na to, finále. No, počkej, jo, aha, musím se držet, dokud to nebouchne, a tak to, ale no, buď ještě. Počkej, já se ještě vyzbírám všechny náboje, co tady jsou. Všichni jsou v píči, já jsem je podělal. Tak, já se tady pozbírám, ale tady jako ještě koukám. Ty vole, tady se mě to naspavnovalo. Musíme nadal, že si vykradlo se, ještě budeme hrát. Tak potřebuju, abych měl dost. 3, 2, 1, 0, teď! Abych měl dost nábojů, ne? Karlo, schovej se, honem!
A je to. Fuj. Carlos, you all right? Jo, jsem v pohodě. Not even close. Oh. At least it's over. Myslím, že jsem v pohodě. Ale... I'm coming back. Pojedeme zpátky, Carlos, už tím se seberem. Konečně se ho zase zbavím, ty vole. Vaccine's a real deal. Good. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Jo, je to blázen, no. Je to prostě blázen. Ale jo, má pravdu, Carlos, vole. Co jiného máme dělat? Good news. It's over now. The city's safe. Shoot me, Jill. It's the only way. Ta má blbý sny. Ale vadí. Where am I? What's going on? Všechno ti řeknu. Ale jdeme na to. Pojď, všechno se dozvíš, já ti to všechno vysvětlím po cestě. Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city. October 1st. Evacuate now. Repeat. No. Evacuate now. Can't be. This is not a test. Hurá! Konečně! Konečně, tyve, konečně jsem, konečně zase máme v rukách tu nejmocnější zbraň jménem Jill Valentine. Co jsme dostali? Handgunu, burst model, nějaký náboje, ještě něco. Tady je to prázdný. Takže, co máme? Máme za prvý úplný hovno, ale nemáme pořádný inventář ani. Každopádně. Máme tady zbraň. Jo. Jo, zkoušel jsem nějaký mody. Samozřejmě dal jsem si mod, aby Jill měla minisukni, který jsem samozřejmě vypnul, no ale jak tak koukám, tak i když je to vyplý, tak ono to zůstalo v té hře, takže bohužel budeme pokračovat za Jill, která má opravdovou minisukni. Jo, se nedá prostě nic dělat a co se týče handguny, tak handguna bohužel máme Eagla. Ale tak furt je to stejná zbraň, jenom jinak vypadá. Takže vůbec neřeším. Ale vemu si. Náboje dobro, které tohle to prostě nechci. Tu burstku mi na co mi je, já si vemu. Mám tady, já se jenom podívám, gunpowdery máme, explosive roundy. Tohle zatím není potřeba, vemu si jenom tady ty nějaký věci prostě a jdeme. Ne, máme tady toho hodně co procházet. Snad vám nevadí, že máme originál Jill Valentine jako s tou minisukní. Snad vám to nebude vadit, mě to teda nevá. Mě osobně. Vůbec. Morning, sunshine. You saved my life. I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard. Where is he? He went underground. Barge stockpiled the vaccine enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Je to profík, no ale já taky. Jako si myslíš, jako že on je.
contact with Carlos. So expect trouble. On by mě pěkně nasal, on si myslí, jako, že on mi tady říkal, že nech to Carlosovi, on je profík. Jako já nejsem profík, jo, nebo co? Chci, jako, chci říct co? Jsem nějaká sračka, nebo co? Nesr mě blaženo. Dobrý, ne, ne, tady ještě něco je. Ale co tady může být? Že to není označený. Takže musíme to najít. Takže to najdeme na vlastní pěstičky. Nic, nic, tady nic, tady nic. Tady taky nic. Tak co tady je? Počkej, ono to je tady v chodbě. Zase vedle? Řeknu ne. Tak, zelená kytka další. OK. Tady nic, tady tudy vlastně můžeme projít. Jo, tudy můžeme, tady to je vchod dál, tam ještě nejdeme, nejdřív si to tady všechno projdeme. Hele, Spencer Memorial Pampety. Nějaká brožurka zase, jdeme dál. Pootvíráme si prostě tady všechno. Ale hele, kdyby se přestal hejbat, bylo by to fajn, kámo. Jak říkám, jako za Jill se hraje úplně jinak než za Carlose. Jo, to je úplně jiný hraní. Tak, outriard. Tady dozadu, otevřít. Hele, zase. Zase, vole, Clobber z Red Dead Redemption 2. Otevří, my tady potřebujeme pootvírat všechny naše, všechny tyhle ty. Všechny tyhle ty bedny. A lokry, který vlastně mají v sobě. Ooo, náboje do Magnumu. Výborně! Jo, otevírat to tady všechno. Protože tady máme toho docela dost, co vlastně musíme ještě pozbírat. Aspoň teda za Jill. Jo, každopádně je tady toho fakt hodně. Takže jenom tady pozbíráme všechno. Tady myslím nic. Tady zbylo jenom něco tady. Tak jasný, ona taky potřebuje, Jill taky potřebuje vědět, že ten Brent je mrtvej, o Bart. This looks like Nikolai's work. Správně, odhadla to dobře, že to je Nikolajova práce. Tady to je všechno. Co máme tady? Tady nic, dobrý, jdeme, letíme dál, nebudu to zřejmě zdržovat. Ups, ne! No počkej, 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 na tebe mám tady, kámo, takovou speciální, ty vole, speciální věc, která tě na dvě rány uspí. Ty vole, proč nemůžeme mít za Carlose, ty vole, taky takhle brokádu? Myslím, že jak je to jednoduchý potom, jo? Tady na dvě rány sundat, vole, úplně Huntera. Ty vole, úplně bomba, a tady, vole, já tam do něj vymrdám skoro celý, ty vole, celý zásobník toho. Skoro celý zásobník. Moment, kudy. Tu nahoru. Skoro celý zásobník z kulometu. A to je, vole, on skoro furt žije, jako jo. A to vás potom nasede jak svině. Nic, ven. No musíme dolů. Nejdřív teda se mrknu, co je tady. Tady máme, jasně. Nejdřív pojďme do stuff roomu to odemknout. Tady. Tady máme něco, co musí odemknout, je, co může odemknout jen Jill. Samozřejmě, že tady není sama. Že jo? Dobře, ona. Ona je prostě, Jill je prostě Jill, no. Jill to má trošku jinak vychytaný. Co se týče toho střílení. No, to říkám. Kdo má ještě žije? Vedle, a vedle, a vedle, a vedle! Ne, tady to už byla trefa, ale tady to bylo zase vedle. Dobrý. A další, otevřít, šup, honem, honem. Není čas, ztrácet čas! A náboj do brokovnice, ale my nemáme místo, nebo co? Jeden náboj tam zbyl, počkej kámo, já potřebuji uklidit jeden náboj, nevadí ti to, když to zkusím takhle.
Díky. Co máme dál? Tady je to všechno. Fajn. Tak, teď k tomu projdeme sem, uložíme. Já něco naházím do bednos. Tak, co můžeme uložit? Uložíme si tohle, náhodou nemáme nějaký, ne, nemáme, takže uložíme tohle, červený, náhodou, kytky, ne, takže uložíme tohle, tohle, dobrý, jdeme, uložíme hru. A jdeme dál. Tak, teď ještě... Treatment room, linen room, sick room, ty vole, ještě ona tady toho má docela dost. Já bych potřeboval hlavně rozšíření na inventář, jako furt mi chybí tři rozšíření na inventář, mi furt chybí. Takže by mě docela zajímalo, kde ty rozšíření jsou. Co tady? Tady nic, ale tady bude něco určitě. Jo. Co je tady? Velký high grade gunpowder. Moment. A tady to bylo všechno, dobrý. Takže tudy ven. Tady byly ty dvě mrchy. Hunterský, který už jsou za štěstí mrtví. Jo, protože se nám o ně Karlusek postaral. Tady máme bednu, nebo spíš skřínku. Otevří, doufám, že tam bude. Já nepotřebuji už náboje, jako jo, náboje super, ale... Ano, no, magnum, budíš. Jo, náboje super, ale chtělo by to právě to rozšíření inventáře. Tak, tady něco je pro Jill. A já se musím zjistit, co to je. Já to teda nevidím, jo, tady. A toť už je tady tvá máňa. Fajn, takže jdeme odsaď. Jo. No, dneska se moc daleko nedostaneme. Když uvidíme. Tak, takže, dobrý, teďko jdeme dolů. Co musím oběhnout vlastně? Dobré, dobré. Tak. Ještě máme něco na téhle chodbě. Takže to mrknu. Kde tady ještě na chodbě, co máme? Něco je na chodbě tady. Na této chodbě ještě je červená zóna. Tím pádem to znamená, že tady něco je, takže zkusíme to tady prolíst. Stejně tam není vidět. Ale tady by něco mohlo být. No, je tady co? Je tady prd. Tím pádem, tady je, jo, tady zrovna tady v té části nic není. Ne, tak dolů ještě nejdu. Ještě to musím omrknout tam, furt tam je červená. A já prostě tady nemůžu nechat vůbec nic, co by bylo červený, že jo. No, ale co tady zbylo? A, tady náboje. Ukaž. Hotovo. Jdeme, letíme, letíme, letíme. Šup. Lezeme, lezeme a dolů. Jo, a tady tudy se vlastně dostaneme na tu druhou část tý, tyhle, toho dvorku, že jo? Ukaž? No jasně. Já jsem si říkal, jak se sem dostanu. Co pak to tady máme? Co tak pak, kamaráde, ukrýváš? Ukaž, ukaž, ukaž. Ano! Lightning Hawk 44. To je ono. Začínají vám krutý časy, pánové. No to si píš, že jim začínají krutý časy. Tak. Tak, mělo by to tady být komplet. Jedna, počkej, tečko, gečko, tady, jo, je to tady kompletní, takže my jdeme jenom... Já se jenom podívám, kudy tudy. Jo, musíme to celý oběhnout. Fajn, letíme. Celý obíhačka. Nikoho jsme tady nenechali. Ani nic jsme tady nenechali. Takže to tady prolítnu a jdeme dál, prostě už se nebudeme zdržovat, no. Musíme pokračovat.
Jo, tudy. To je ono. A... No, počkej, počkej, kámo, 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 počkej. Nebo jsem se ne, že lék, jako ne, ale... No, no, překvapil mě, překvapil mě. Překvapil mě, čuda, překvapil mě. Nečekal jsem, že tady ještě bude něco takovýho. Nevadí, jdeme. Tam myslím, že jsme hotoví tady. Jo. Moment, poslouchám, jestli náhodou se tady něco to, ale slyším podivný zvuky. Který, ty zvuky se mi nelíbí. Tady něco je. Něco tady leží. A něco, co si můžu vzít, a? Takže jeden za sedm, super. Dobrý, tady je prd. Děkej, podíváme se. Pro content, tak jdeme dál. Aha, aha. Jop. To by měla být cesta dovnitř, co máš pravdu. Tady máme explosiv B. Dobrý, nic tady. Tak jedem nahoru rovnou. Jej, a teď by tady mělo být, vole, nějaký, že tady, vole, skočí, vole, Honasisu. A tady by mohl být nějaký super fight, jako to bylo, vole, ve dvojce. Jako to bylo ve dvojce, takhle se, vole, bylo s tím Mr. X. Tady bude asi prd. Jak tak na to koukám, co? No, tak tady to asi moc nebude. Ty kráso, co to, tady to bude hodně, hodně dlouhý. Tady to bude dlouhá část, to si necháme ale až do příště, hele, teďko najdeme sejfku a pro dnešek to tady odpíchneme, no, a já nemám místo, jo. Tak uděláme nějaký kombinačky, tak, flamy nějaký, myslím, že tady OK, jo, dolů s tím. Hurá, konečně hrajeme za Jill a já jsem se tak na tu Jill těšil. Fakt jsem se na Jill těšil. Vysloveně. Protože hrát za Carlose, ne že by to bylo špatný, ale... Není to nic pro mě, jako pro mě je to spíš takový utrpení pro mě. Hele, to je ono. Jaaa, další dvě místečka. A ještě nám chybí dvě a dvě, tyba, ještě nám chybí docela dost. Jo, tady to je všechno. Tak fajn. Ne, není tady ještě nějaký notík, který chci přečíst. Tak, elevátor notíz. Musíme prostě od, odmluvit energii. Takže mixování kytiček nebude, nebude. Tady to si schovám. I když počkej, tohle to si nechám. Tohle to si nechám, protože náboje. A i když počkej, tohle si ještě schovám. Tak, a vemu si do magnumu náboje. Stačí mi, myslím, že jeden, takhle, tak, tak, dobrý, fajn, uložíme. No já myslím, že tady to pro dnešek stačí, jako, už takhle je to docela dlouhý a... Hele, v příští epizoda bude trošičku akčnější. Když tahle byla na začátku akční za... Za Carlose, za Jill moc ne, ale já jsem rád, že Jill máme rádi, teda zpátky a konečně se začne normálně hrát. No nic, mějte se teda pěkně, já vám dík za sledování, dík vám za všechny, díky za všechny odběry, lajky, hlavně ty komentáře jsou pro mě důležité, asi víc nejdůležitější, víc důležitý než odběr nebo ten like je pro mě ten komentář hodně důležitý. No, za minulou epizodu se ještě jednou omlouvám, už je to opravený a snad už se to nestane. No a zatím se teda mějte pěkně, užívejte života a zatím čau a nazdár.